Já se jmenuji Vítek Ježek a dneska vám tady budu něco povídat o rekolech. Jste možná stejně překvapený jako já, koho to tady vlastně vidíte. Mě dneska psala vaše kolegyně, jestli bych se sem nestavil příští týden něco povídat, tak jsem jí napsal, že bohužel jsem hrozně busy a že to nebude. A že se teda domluvíme na podzim, a tak jsme si tak jako pogěvali, že jo. A dal jsem se věnovat svý práci a potom v 15.15 mě zazvonil telefon od Petra Škyříka a řekl jako, hele, ty máš rád výzvy, co říkáš na to, že by si za 45 minut něco tady povídal? A já, no jasně. Takže během těch pár minut jsem se sem přesunul a ještě nějak v tramvaji dal dohromady nějaký ten slide, aby to povídání snad mělo nějakou hlavu a patu. A uvidíme, jak to bude pro vás fungovat. To, o čem já budu povídat, tak je bike sharingová služba Rekola, ale použiju to jako nějaký příklad toho, jak se dá přemýšlet nad věcma, jak se dá přemýšlet nad nějakým startupem, kdybychom tomu tak řekli, jak se dá přemýšlet nad nějakým podnikáním. To, co si myslím, že je vlastně jako, možná to bude mít nějaký jako filozofický jako přemýšlecí jako věc, jo. Tak tím trochu možná začneme. Protože já si myslím, že to nejdůležitější, tak je náš čas. A já vás vlastně teďka oberu o víc než asi hodinu vašeho času. No. Takže já si myslím, že je možná docela dobrý i začít tím, kdo jsem jako já, že jsem si teďka dovolil vás tady odebrat o tu hodinu vašeho času. Já jsem někdy na Gimplu myslel, že někdy třeba jako ve 30 budu jako ten pan podnikatel. To byl ten můj velký sen, jo? Že to bude jako fakt super a že dám si ty nohy jako nahoru a založím si to první SROčko a bude to fakt dobrý. No a potom jsem na vysoké škole v prváku potkal jednoho člověka, začali jsme se bavit a během pár měsíců jsme to SROčko spolu opravdu zakládali. To SROčko jmenovalo se v té době Clevis, potom se jmenovalo MangoWeb a dělali jsme webové aplikace. Teďka jsme tam tři společníci a je to nějaká agentura. Dodáváme věci, možná jste viděli Respekt, který jsme dělali, Českou televizi, 24 jsme dělali, pro Škodovku děláme a tak dále. To, co je na tom zajímavé, tak je, že my jsme vždycky pro někoho něco dodávali a jako technologicky a někdy úplně ty projekty nefungovaly. Ne úplně technologicky, to jako svoji práci jsme odvedli dobře, ale nefungovaly tím nápadem. Nefungovaly tím, že prostě tam, když jsme to spustili, třeba ten web, tak tam přišlo, nevím, tak 20 lidí, jo, a z toho polovina tak byl ten tým a možná ta druhá polovina tak byly jako rodiče a příslušníci toho týmu. Takže to není zrovna nějaký projekt, který byste jako chtěli dělat. A právě ten lean, o kterém já tady budu povídat, tak pro mě je trošku jako odpověď na to dělat věci, které dávají nějaký smysl. A které snad jako navštíví, nebo třeba, aby ty projekty jako měnily možná nějaký životy kolem nás. Vedle toho tak jsem nějakým způsobem řeším Junior Internet, což je neziskovka pro nějaký jako mladý webaře a právě do toho tak jsem dal dohromady v roce 2013 Rekola. Pro možná vůbec pochopení toho, proč Rekola vznikly, tak se musíme přenést a zasnít se do Prahy do roku 2013. V té době tak v Praze byl jen velký sen mnoha cyklistů, že by tam mohl být nějaký bike sharing. Tam se jenom jako jednalo desítky let o tom, že by se to mohlo stát a pořád se to nedělo. Ty důvody tak jsou vlastně dvojí. Především klasický bike sharing, jinak kdo neví, co to je bike sharing? Jeden, dobře. Kdo ví, co to je bike sharing? Dělám kontrolní otázku, kdo mě tady žije. Děkuju, takový rozpojování. Tak jo, bike sharing je systém sdílený kol, to znamená, že nemusíte mít vlastní kolo, to je tamhle pro jednu slečnu. A to kolo si můžete půjčit jen tak jako na ulici a potom ho někam zase můžete vrátit. Ty bike sharingy, tak jak jako fungují v zahraničí, tak používají stanice. To jsou nějaké místa přímo k tomu určené, většinou je tam nějaký jako opravdu stojan a to kolo je k tomu připevněný nějakým jako solidním zámkem, nějakou patkou. A vy, pokud si to kolo chcete půjčit, tak nějakým způsobem ten stojan vás autentifikuje a potom to kolo vám půjčí. A vy toho kolo musíte potom vrátit do nějakého podobného stojanu.
A největší problém tohoto systému tak je, že těch stojan musíte mít jako hromadu v nějaký docházkový vzdálenosti, že jo. K čemu je ten bike sharing, když prostě bych potom jako šel 10 km, tak to jako třeba půjdu rovnou těch 10 km, nemusím tam používat to kolo. A tím pádem těch stojanů potřebujete mít opravdu jako hodně, aby to bylo používané, a tím pádem je to docela nákladný. A jenom pro představu, tak teďka v Praze tak se řeší nějaký jako tender, nějaká studie proveditelnosti a tak dále, že by ten systém pro Prahu mohl být na 50 milionů a ty stojany jenom tak jsou tam 30 milionů, takže docela jako značná položka. No a v zásadě to byl ten hlavní důvod, proč se to táhlo. Protože nejenom, že to je drahý, ale potřebujete mít i hodně těch politických stran. Long story short, ten náš nápad tak byl o tom, že hele, jako o těch stojanech ten bike sharing úplně není, že jo? Bike jako kolo, sharing jako sdílení, tam nic není o nějakých jako stations, takže vlastně by to mohlo fungovat tím způsobem, že bychom vzali kola, dali jen tak jako do ulic, a ty kola by mohly nějak jezdit. A možná teda by ty kola nějak jako vydržely v těch ulicích, tak by bylo dobré je nějakým způsobem zamknout. Tak jsme začali ty kola zamykat klasickým číselníkovým zámkem. A v mobilu máme mobilní aplikaci, kde vy vidíte, kde ty kola jsou kolem vás zamknutý těma klasickýma číselníkovýma zámkama. A pokud si to kolo chcete půjčit, tak ta mobilní aplikace vám i řekne ten kód toho zámku. Takže vy si můžete odemknout, normálně tam nacvakáte prostě 1, 2, 3, 4, tím pádem to můžete odemknout, a můžete na to kolo nasednout, můžete zase někam jako svobodně odjet, tam to zase zamknete, řeknete té aplikaci, tak jsem to tady zamknul, kde to kolo teda jako fyzicky je, aby se ho někdo další mohl půjčit. To zní docela jednoduše, že jo? Samozřejmě to může mít jako hromadu problémů. No? Jako, a tady právě nastupuje ten lean. A kdybyste si nic z té mý přednášky neměli odníst, tak tohle je ta jediná věc, kde bych byl hrozně rád, kdybyste si odnesli, a to je knížka Lean Start, Running Clean od Asha Murray, a je to úplně jako super, fakt jako super kuchařka toho, jakým způsobem se dá postupovat, pokud máte nějaký nápad. Tak jak ten nápad jako zkusit zvalidovat, jak při tom postupovat, abyste nakonec doiterovali do něčeho, co bude jako opravdu fungovat. My se na některé části tohle z toho zkusíme nějak podívat trochu konkrétnic a uvidíme, jak to bude dávat smysl. To, co je důležitý v tom Leanu, tak je, že ono pracuje s nějakýma datama a s nějakýma hypotézama. To znamená, já si myslím, že ten svět kolem mě nějak funguje, ale v zásadě to jako nevím, jo? Je to moje nějaká hypotéza a já si to skrz nějaké experimenty zkouším odriskovat, že to nějak jako funguje, že to tak opravdu je, nebo že to tak není. Nějaký první krok, který, co jsem slyšel, některý z vás znají, tak já to nebudu nějak jako moc do toho jako zabíhat, tak je tenhle ten jako Lean Canvas, což je zjednodušený prostě business plán, což vám zase tady asi buď jako řeknou, nebo už to znáte. Každopádně ta základní idea je taková, že na jednu A4 dostanete jako ty základní klíčové kameny toho vašeho jako nápadu. Co mě osobně na tom přijde hrozně geniální, že v momentě, kdy mám nějaký nápad a já mám takovou tu nemoc, jako že těch nápadů opravdu mám docela hodně a rád bych to všechno jako rozjížděl, že jo, a potom ten den má 24 hodin a ono to není úplně kompatibilní, tak to, co je super, je, že když jako ten nápad vezmu a dám ho na ten papír, a když předtím ten nápad byl hrozně jasný, tak najednou skrz ten papír zjistím, že má spoustu jako otázek, že vlastně nevím, jak to úplně přesně může jako fungovat, a vypadne mě z toho jako spoustu nějakých třeba kroků, který si musím zvalidovat, spoustu nějakých nejasností, abych potom skrz nějaký ten výzkum mohl nějak jako iterovat. Takže myslím si, že vám tohle může jako hodně zjednodušit tu přípravu. Abychom se možná trošku konkrétně podívali na tom, jak jsme to dělali s Recolama, protože Recola byl můj první projekt, který jsem dělal tím Leanem. Tak na začátku já jsem měl teda tu hypotézu, že no jasný, bike sharing, že jo, to funguje v zahraničí, znám to jako z Vídně, znám to z Londýna, všude jsem na tom jezdil, je to úplně boží, chci to teda dostat do té Prahy. A moje hypotéza byla, že na tom budou jezdit turisti. A tak jsem se zvedl, šel jsem na hlavní nádraží v Praze, protože jsem teda jinak v Praze. Začal jsem se tam ptát turistů, jakým způsobem se dopravují po městě. Na začátku tak ty vlastně
ty hypotézy většinou ani nejsou o tom vašem řešení, ale jsou o tom problém, který vy vůbec jako řešíte. To znamená, ta moje jako hypotéza byla, dobře, některý lidi se potřebují nějak pohybovat po městě, tak já si ji vůbec musím nějak zvalidovat, protože to jsem si vymyslel, ale jako není to nic víc než ten můj jako vejmysl. A ta zpětná vazba od těch turistů tak byla relativně vlažná, protože říkali, hele, my jsme třeba docela hodně jako utahaný, potřebujeme nějakým způsobem řešit to, že máme nějakou bagáž a vlastně to je ty aktuální řešení, které tady jsou, to znamená, že nasednu na taxík nebo že jedu MHDčkem, tak jsou vlastně pro nás docela v pohodě. Což je jako na jednu stranu možná trochu nepříjemný, že hodně rychle tak mě jako sebrali takový to, jako OK, postavím to pro ty turisty, ale je super, že jsem tomu nemusel věnovat víc než těch půl hodiny, který jsem tomu věnoval. Kdybych to nedělal jiném, tak a budu to dělat touto klasickou technologií, tak jak to třeba dělali ty naši klienti v té agorce, o který jsem mluvil předtím, tak prostě to budu budovat za nějakých 100 tisíce, možná miliony, nějaký hrozně velký systém, abych to vypustil a zjistil, jejda, vlastně turisty to nezajímá. Jo, tak vlastně jako super, vím, že to tudy nevede. A tak jako jsem si řekl, dobře, tak kdo by to mohl být dál? Co takhle studenti? A konkrétně jsem šel do Davidského kampusu a tam jsem se jako zasebal s těma lidma a oni říkali, no jako tady ta doprava, tak ta je vlastně docela na pytel, protože to, jak to tam jako jezdí, tak jsou tak jako trochu jako divně, ty tramvaje jako nejezdí tam, kde bychom to úplně potřebovali, jsou tady velký vzdálenosti, které musíme překonat pěšky, rovnou v těch Davidsích jako bydlím, ale jako fakt chodím tady třeba 20 minut pěšky a kdyby mě tady někdo dal nějaký lepší dopravní prostředek, abych se mohl díl spát a pořád ještě to stihnout, tak to je super. A tím pádem já jsem už jako věděl, dobře, tady je nějaký problém, který bych opravdu třeba mohl jako vyřešit, nějaká ta potřeba. Takže jsem si řekl, mám tady nějakou cílovku, ale ještě je to potřeba jako zjistit, že té cílovky je dostatek. A zrovna v tom našem příběhu, tak já jsem to validoval přes crowdfunding, přes HIDIT, kde jsme jednak teda vybírali nějaký peníze, vybrali jsme 155 tisíc, jednak nám to na DASA Warfons dvojnásobila v tom roce 2013, ale jednak to pro nás bylo jako důležitý, tou validací té hypotézy, že bude dostatek lidí, kteří do toho nápadu tak budou jako stejně ideálně stejně zblázněný, jako jsme byli my a nějaká parta našich jako kamarádů kolem. Takže super. Zjistili jsme, že jich je teda jako dostatek, že to nikoho zajímá a šli jsme dál a zase nějaký, jako měli jsme čtyři hypotézy, které jsme si potřebovali zvalidovat a totiž, že ty kola tak se budou krást, že se budou vandalizovat, že budou se sjíždět kolem řeky a že na nich nikdo nebude jezdit. No, zjistili jsme, že teda jako kola se kradou, ale že se na nich jezdí, takže vlastně jako docela dobrý jako tah. A to je důležité, že se nekradou tolik, aby ten systém jako nemohl fungovat. Takže jako overall nějak to jako funguje. A vlastně to bylo úplně na tom prvopočátku. A od té doby pořád jako jedeme skrz nějaký takovýhle jako kolečko nějaký hypotéz, skrz kolečko jako nějaký jako validace. Já tady zabrou jsem do nějakých experimentů. Například jeden z experimentů, tak jsme měli, že nebo ta hypotéza byla, že pokud ty kola budou lepší, protože předtím na začátku, jo, ten projekt je opravdu jako na začátku byl hodně najímý. My jsme vzali starý kola od lidí, natřeli jsme je na růžovo, na nějaký workshop, který jsme měli jako víkendový, kde holky natírali a kluci opravovali. V té době to bylo takzvaně narakla dobrý, to znamená, když se na to mohli odjet, tak to bylo super. A nemusel to možná úplně brzdit, nebo tak, ale prostě jako jel se, no tak super. Je pravda, že tohle to mělo jenom svoji konkrétní cílovou skupinu, takový jako hipstři, tak ty si říkali jako jej, růžový kolo, ale jako všichni ostatní soudní lidé, tak jako si říkali, hele, na to má fakt nasednout, jako možná není úplně jako bezpečný. A tím pádem tam vznikla tahle hypotéza, která se nám skrze čísla opravdu zvalidovala, že ty kola postupně tak jsme opravovali, postupně jsme je unifikovali a postupně jsme tam dávali nové komponenty, až třeba teďka, mimochodem Recola 2.17, který začínají za asi 20 dnů, 21.3. i tady v Brně, tak jsou úplně v Praze a v Brně ty kola budou úplně nový. Do Brna to bude 100 kol na vrcholu té sezóny, začínáme s nějakýma 50. Doufáme teda, že všechno stihneme. Anyway, takže tahle hypotéza se nám potvrdila vlastně už v tom prvním roce a tím pádem jsme dál jako šli tímhle s tím směrem.
To, co je tady konkrétně třeba vidět, že na začátku tak jsme měli jednu výpučku na kolo na den, a když ty kola byly lepší, tak to byly tři výpučky na kolo na den. Ten druhý graf, pokud se nepletu, tak je to, jak se to moc jako používalo. Další třeba taková jako věc, tak je, že my řešíme krádeže, tohle se teda zrovna Praha, protože jsem ještě nedokázal v tramvě vytáhnout data za Brno. Kdo vlastně, co byste z toho dokázali vydedukovat z takovýhle mapy? To jsou GPSky souřadnice krádeží, které se nám staly za ty tři roky. Zkuste na mě hodit nějaký nápady, co bychom z toho třeba dokázali jako vydedukovat. Jo, protože ty data nám jako toho spoustu říkají, jak jsem tady jako, jo, že třeba lepší kola, víc výpuček, no. Co třeba by mohlo být tohle? Nějaký nápady? Tady jako můžete se i mýlit, jo. To je super v tom línu. Tady vlastně to je jako kontrolovaná chyba. Tady vlastně jako se chcete mýlit, protože víte, že to tam tady nevede a můžete zkusit něco jiného. Tak nějaký třeba crazy nápad, jako. Něco na mě hoďte. No tak není žádný link, který by řádil jenom v určitém území, ale je to prostě všude. Je to všude? Aha. Není to třeba víc kolem řeky, nebo takhle? Tam je obecně jako víc kolem, jsem se říkal, že tam se ty kola sjíždí. To byla hypotéza, která se nám úplně nepotvrdila, že by se tam sjížil tak moc, jako. To jsme zjistili, že ten systém může opravdu jako fungovat. OK. Já vás možná nebudu napínat. Ono je to trošku jako tricky otázka, protože my jsme nakonec z těch dat nevydedukovali vůbec nic. Ale mám to tady jako schválně, protože je dobrý se na ty data dívat, ale dívat se na ně nějakým způsobem jako kriticky a říkat si, hej, jako kámo, já tady opravdu teďka nic nevidím, tak možná počkáme rok a možná z toho něco uvidíme. To, co jsme ale z nich vydedukovali, tak je, že to není závislý na GPS souřadnici, ale že to je závislý na tom čase. Takže čím díl to kolo se nehejbe na tom jednom místě, tím má větší pravděpodobnost té krandaže a vandalizace. Ale není to úplně funkce jako místa. S výjimkou, což bylo potom, co jsem ty data jako sebral, s výjimkou nuslí, tam prostě nám za jednu noc zmizely spousta jako kol, tak jsme tam potom jako tu zónu řekli, tady ty kola nebudeme dělat, tady nám to mizí. Tak jo. Máme teda jako spoustu dat, protože po anonymizaci těch dat, tak ty data můžeme používat a my je třeba tady řešíme jako s Brnem, řešíme třeba v Praze s IPRem, dáváme je nazpátek tomu městu, protože tyhle ty data ty města jinak nemají. Za loňský rok my jsme měli nějakých 100 tisíc výpuček téměř. A to znamená vlastně 100 000 jíst. My jsme měli jako, že jsme věděli, kam někdo to 100 000 krát zamknul. A u 15% z nich, tak si uživatelé mohli zapnout, nebo mohli si zapnout všichni, ale 15% z nich si opravdu zapl přímo ten GPSkový tracking. Takže my jsme měli přímo ty data, jak ty naši uživatelé přesně jezdí, což teda takhle ty data vypadají, když se nijak jako ještě neočešou nebo neočistějí, že to je takový jako chvalec, protože třeba ten uživatel nevrátil to kolo nebo prostě jel metrem a tak dále, tak potom jsou tam takovýhle ty čáry, že to není ještě zvalidovaný s tím timestampem. A tohle jsou právě super data jednak pro to město, že může dobře plánovat tu cyklistickou infrastrukturu, a jednak jsou to super data pro nás, protože můžeme reálně potom tu službu nějakým způsobem přizpůsobovat těm našim uživatelům. Třeba jsme měli hypotézu takovou, že budeme potřebovat nějakým způsobem vyrovnávat tu síť, právě že se to bude svážet k té řese, a zjistili jsme, že to není zas tak potřeba v nějakým ale počtu kol. Teďka ta hypotéza je, že těch kol do Prahy budeme mít 450, tak už to budeme muset vyrovnávat. Tím se dostávám vlastně jako k přímo k nějakým metrikám. A ty metriky ovlivňují, kam ta služba jako půjde. Co je vůbec jako důležité, je to, co se měří, nebo tak, jak já to vnímám, že to, co se měří a vyhodnocuje, tak na to je fokus. Takže ty metriky jsou hrozně důležité a proto i jsou v tom canvasu. Tak je to jeden z těch políček. Co vlastně vy měříte? Já bych se jenom chvilku tady na ně jako zaměřil, protože to je možná něco, co jinak v tom vašem programu nebudete mít, jakože ten canvas asi jste někdy slyšeli, ale co s těma jako metrikama. My se tady projdeme nějaký jako reklácký. Možná ještě na začátku, ale
Tak ono těch metrik je jako na několik úrovní a vlastně na nějakých třech základních, který se jako řekneme. A ono to trošku jako i mapuje to, proč mě vůbec třeba ten projekt osobně zajímá. Jo. Takže těch vrstev je tam jako víc. Za první mě jako zajímá z nějakého pohledu veřejného prostoru. Já si myslím, že ten veřejný prostor v České republice úplně dobře neumíme využít, nebo nějak s ním neumíme pracovat. A já nevím, jestli jste se tady jako dívali jako třeba i v MHDčku, jak se ty lidi tváří. Jo. To není úplně jako nadšení, jako super, jsem v MHDčku, je to boží. Jo. A je to spíš jako, fakt, jo, musím tady, Já dělám i nějaké jako recese v tom veřejném prostoru, pravidelně každého 13. dne v měsíci, kdybyste byli třeba v Praze, protože já dělám v Praze, tak se můžete na to podívat, jmenuje se to Děsír, jako děti sídlišní recese. Konkrétně vlastně to, co se ukazuje, tak pokud vy dostanete lidi pryč z aut, ať už do MHDčka, nebo když chodí pěšky, nebo na kole, tak se začnou víc všímat toho, co se kolem nich děje. A to je z toho prostého důvodu, protože pokud jsem v autě, tak mám to své jako ten environment, který je jako bezpečný, že jo, mám tu klimošku, mám to rádio a jediné, co mě zajímá, tak je třeba ten předek toho auta přede mnou, nebo když mám Teslu, tak vlastně mě nezajímá vůbec nic, protože prostě Tesla jede a já se můžu číst. Já nemám nic proti autům, já si myslím, že auta jsou super dopravní prostředek pro nějakou konkrétní jako cestu, a tam je nedokážeme jako třeba vyměnit za něco jako moudřejšího. Na druhou stranu myslím si, že to je od té možnosti volby. To znamená, někdy taky super jít pěšky a je to nejlepší, co pro tu konkrétní cestu můžu udělat. Někdy je to nejlepší vzít MHDčko, někdy je to nejlepší vzít ten svůj vlastní dopravní prostředek jako to auto a někdy je třeba nejlepší vzít kolo. A vlastně to je jako ta moje nějaká jako další vrstva. A to je přímo vlastně ta cyklistika. Jo? To znamená, my vlastně se skrz ten bike sharing snažíme snížit ten práh toho, aby to kolo bylo možné si vzít jako ten dopravní prostředek. No a tam je potom ta spodní vrstva, to je ta implementační, to je prostě přímo ta vrstva té služby, co vlastně mě tam konkrétně zajímá, tak je to nějaký třeba jako startup, že jo? A je to jako nějak zajímavý jako řešit. Každá z těch vrstev tak má nějaký teda jako svoje vlastní metriky. My teď půjdeme zase jako od těch operačních, takže jsou tady nějaké třeba jako základní metriky. Co byste řekli, že budou ty naše základní metriky, kterými jako nejvíc řešíme a jsou to fakty, se kterými se někdy budíme a chodíme spát a tak dále. Házejte to na mě. Teďka je jako ta doba, jo, kdy můžete na mě reagovat. Jestli vás to teda jako zajímá, tak jo. No tak co, tak děláme bike sharing, tak co tam můžeme měřit, co může být pro nás jako zajímavý, co je pro nás jako... Ty metriky jsou o tom, že nám něco říkají o tom reálném světě, že nám něco jako říkají... O, tady bych neměl chodit. Že nám něco říkají o tom, jak nám ta služba funguje, tak co bychom mohli jako měřit? Nebo nerozumíte tomu? Nebo nevíte? Nebo zkuste mě nějak reagovat? Kolik lidí jezdí na kole? Děkuju. To je docela dobrý, to bychom fakt mohli měřit, no. Já tady chvíli o tom budu povídat, potom vám to ukážu, jako jo. Co jako reálně měříme. Tak kolik lidí jezdí na kole? Asi možná na těch rekolech, ne? Jo, tak jo. Super. Ještě nějaký nápad? Průměrná vzdálenost tady byla dokonce dvakrát, jasně. To je docela dobrý jako metrika, aha. Ještě někoho něco napadá, co by mohlo být jako dobrý měřit? A třeba proč, nebo tak? Kam jezdí? Kdo na nich jezdí? OK. Kam jezdí je trošku jako složitý vyhodnocovat. Je to jako, my se teďka na to snažíme soustředit v tom roce 2017 a je to fakt jako big data, protože ty máš hromadu GPSek a teďka se v tom snažíš vyznat. A je to takový jako, oh man, já vlastně nevím. Ale jako snažíme se na to dívat. Jo, jsou nějaké trasy, které se, jako je pravda, že třeba vyhodnocujeme opravdu to, jakými těma trasama, to jsou ty GPSky, které jsem tam ukázal, ty takovej ten chuchvalec. Ještě něco třeba, nebo už mám mít jako fakt dál, že už nás to nezajímá, nebaví? Prosím? Četnost to znamená, jak ten jeden člověk vlastně jako jezdí. To je super. OK, tak já to tady jako prozradím.
A my máme za prvý ten, máme jako úplně ty nejvíc jako hlavní, to je mimochodem takový jako jeden protip, jo. 9 z 10 lean startuperů říká. Prostě jako fakt dobrý nápad je mít jako těch základních metrik jako relativně málo, ideálně třeba jednu nebo dvě, ke kterým to všechno budete jako vztahovat. A potom samozřejmě můžete mít jako ten babilion dalších, ale že máte tu jednu hlavní, tu prostě co si řeknete, hele, to mi jede dobře, nebo to mi dobře nejede. A pro nás tak jsou to vlastně úplně dvě hlavní metriky. To první tak je počet aktivních uživatelů. To jsou vlastně ty uživatelé, kterých si to jako platí, to jsou ty uživatelé, kteří tím pádem v tom vidějí tu přidanou hodnotu, protože jako je tam taková velká hodnota, že reálně vytáhnou tu vlastní peněženku a zaplatí si to. A potom tam máme počet kol a koloběžek, který máme jednak v nějakém jako provozu a případně potom jako v servisu. Jo, to jsou nějaké metriky, které jsou vlastně hrozně jako jednoduché, protože nám to přímo tady jako říká nějaký náš systém, nějaká databáze. A z toho potom jako vyhodnocujeme třeba i nějaké experimenty, ke kterým se ještě dostaneme. Máme tam potom nějaké jako trošku podružnější metriky a to jsou například počet nově registrovaných uživatelů, to znamená to, jak moc ta služba je zajímavá pro ty jako noví lidi, jak moc se o tom třeba noví lidi dozvídají a jak tam prostě jako přicházejí. Případně tam máme, což tady na tom slajdu nemám jako napsaný, ale pro nás je potom i, nebo možná to mám napsaný dál. Tak se uvidíme. Máme tady počet koloměsíců, to je taková naše jako interní vymyšlenost, jakým způsobem měříme to, kolik reálně těch kol jako máme v provozu na čistý měsíc. To znamená, když prostě to jedno kolo, tak je třeba v provozu první půlku měsíce a druhý kolo druhý půlku měsíce, tak je to jeden kol měsíc. Takže to je jako kolik těch kol je reálně v ulici. A potom samozřejmě počet ukradených kol, což nám třeba nějak zvyšuje nějaké náklady. Tak to jsou nějaké jako základní metriky. Potom máme nějaké jako další metriky, a to je metriky jako spokojenosti. Já do toho trošku jako vstupím rychleji, takže se ani nebudu jako ptát, co bychom třeba mohli všechno měřit. Máme nějaký jako počet problémů, to znamená to, že ten uživatel nahlásil, hele, tady to kolo jako, je nějaký třeba jako špatný a tak dále. Takže my je ty kola samozřejmě musíme opravovat, máme nějaký servismenský tým. Pro nás jako velká metrika, jako vlastně problematická metrika, je počet kolo tady není v uvozovkách. Ten systém do toho roku 2016 včetně, tak byl o tom, že ten poslední uživatel nahlásil, kde to kolo nechal a ten další uživatel tam šel a byl to takový trochu jako kolo caching, jo? Že jste si jako říkali, tak je to tady, nebo to tady není, nebo vlastně kde to jako je. Což jako některý uživatelé hrozně jako láká, na druhou stranu není to úplně jako spolehlivá služba, když tam to kolo reálně není. Takže to nejhorší, co se mohlo na Recole stát v tom loňském roce, bylo, že jste přišli někam, kde podle té mapy to kolo opravdu jako je připevněné třeba k nějakému tomu bike racku, k tomu stojanu cyklistickému, ale ono tam nebylo, protože ten uživatel ho typicky tak dal za roh a prostě si to nevšiml, že ho tam špatně jako vrátil, protože třeba utíkal. Což v tomhle roce řešíme tak, že ty kola mají GPSku a už víme, kde ty kola jsou. Ale do té doby, tak vlastně to co byla pro nás velká, jako ta vlastně nejhorší metrika. Nebo jako to, co jsme se snažili fakt jako řešit hodně a řešit to především nějakou jako edukací. Jo? Mimochodem vlastně, co je taky důležité, si uvědomit, že každá z těch metrik, kterou vy byste třeba jako řešili na tom vašem projektu, tak vám něco jako říká o tom světě, o tom, v jakém stavu to aktuálně je a říká i teda o tom, co můžete jako s tím dělat. To znamená, třeba si řeknete, hele, pro mě je teďka jako důležitý pro ten sem týden, že chci snížit počet, jako tu metriku, počet problémů kolo tady není. Protože fakt si myslím, že to je problém. A teďka děláte nějaké experimenty k tomu, že to jako uděláte. Takže třeba uděláte velkou letákovou kampaň, nebo spíš asi v našem případě e-mailovou kampaň na ty uživatele, jako osvětovou a řeknete, hele, je tady jako, my hodně rádi používáme ty data, takže třeba řekneme, hele, je tady takovýhle jako počet těch problémů, nebo nějak procentní počet a fakt ty uživatele štve, jako vás to štve a je fakt dobrý si na to dát navíc tu 1 minutu, když to vracíte, protože díky tomu tak je to jako mnohem lepší. A je to nějaká jako vaše hypotéza, že když pošlete tam ten e-mail, tak třeba se vám zvedne ta sama metrika, respektive se vám jako sníží, že ji bude míň, třeba za ten další týden o 20%. A to je nějaká hypotéza, kterou prostě vy si uděláte předtím, než jako rozešlete ten e-mail.
rozešlete ho za ten týden, zjistíte, jako jo, to se vlastně povedlo a můžu jako fakt dělat dál tuhle jako edukaci, třeba přes ty e-maily, anebo zjistíte, hele, tam vůbec není žádná korelace mezi tím, že jsme to poslali a mezi tím a tou metrikou, no tak to vlastně jako třeba ty lidi nečtou, tak třeba to uděláme tak, že to dostaneme do té aplikace. Takže třeba potom by v té aplikaci mohlo být to, že to fakt na ně jako hodně jako vyskočí a zabzučí a tak dále. To je, takže vlastně ty metriky vám opravdu neustále jako vás můžou učit, co se vlastně jako děje v tom reálném životě, v tom reálném světě. Tak dál tady jsou nějaké experimentní uživatelé, to je o tom, že se to jako neprodlužujou dál. Případně jsou tady expirovaní prvoměsíční uživatelé, to znamená, ten uživatel si to chtěl vyzkoušet, my jsme ve 2016 měli jednoměsíční tarif, takže to byl takový tarif na zkoušku. V tom roce 2017 tak máme roční nebo jednorázovou výpůjčku, že se můžete jenom zaplatit jako MHDčko na jednu jízdu, ale v tom roce 2016 tak jsme měli tohle, takže jsme měřili, kolik z nich si to zakoupilo, ale vlastně potom už se to neprodloužilo, tak to bylo pro nás jako důležitý, tak jsme se třeba jako sami sebe ptali, nebo i těch uživatelů. To je mimochodem taky jako další jako protip, jo. Ptát se těch uživatelů, dokud jako máte a není jich jako hodně. My na ty uživatele máme telefon, v roce 2016 jsme měli 4000 uživatelů, něco přes, jako, který sám reálně nějak jako jezdili, tak to pořád ještě není úplně jako hrozně moc jako velká skupina a dá se z nich třeba buď vytipovat jako nějaká konkrétní podskupina, nebo třeba když z nich někdo teďka jako z té podskupiny víc jako odchází, tak můžete zvednout telefon a jako normálně se těch lidí zeptat, jako omlouvám se, můžu se tady zeptat, jako jak to vlastně máte, nechci vám to znovu jako prodávat, jenom chci pochopit ten váš jako use case toho, co vlastně jako řešíte, proč jste si to objednali, proč jste si to jako třeba neprodloužili a tak dále. A ten feedback, který my jsme měli, tak byl hrozně jako vřelej, že ty lidi se o tom sám opravdu rádi povídali, rádi nám jako věnovali, my jsme jako vždycky mysleli, že to bude na 2 minuty, teďka se sám povídali 5-10 minut a fakt nám jako popsali, proč to vlastně jako jak nad tím nazírají a tak dále. A to je ten nejlepší jako feedback, který můžete mít taky od těch vašich reálných uživatelů. Takže zvednout sluchátko je jako fakt super. Tak jo, a potom máme nějaký uživatel, co nedošly aktivace. Aktivace pro nás znamenalo, že ten uživatel tak se na tom kole neprojel. Takže on si zaplatil tu službu a potom vlastně jako mu nebyla k ničem. Takže jsme se třeba zase jich mohli ptát, proč a tak dále. Tak tohle jsou nějaké metriky spokojenosti. Potom tady máme nějaké jako relativní metriky a to je něco, že my potřebujeme srovnávat, jsme v 5 městech, navíc jsme jako za nějakou časový období, tak řešíme jako něco s něčím. Jo? Počet třeba uživatelů na kolo, což je prostě metrika, která se dá srovnávat mezi městama, takže vidíme, že nějaký město je na tom líp, nějaký třeba hůř. A teďka i když třeba ta hypotéza je, že to bude jako závislý na počtu lidí v tom daném městě, jo, tak si třeba můžeme říct, dobře, to je hypotéza, a třeba 2 města, my máme teďka vlastně v roce 2016 jsme měli 6 měst, i Hradec Králové, takže třeba skoro až 7 měst, teďka máme jako 5 měst, že se to snažíme víc konsolidovat. Takže my máme třeba nějaké hypotézy a skrz tyhle relativní metriky se na ně snažíme dívat. Počet výpůjček na kolo na den, zase jak to prostě kde jezdí a tak dále. Já to nebudu jako procházet, číst vás asi naučili na základní škole. Ale v zásadě prostě i nějaké metriky, tak nemusí být jenom ty absolutní, můžou být relativní na to, aby se to dalo srovnávat. A třeba se ptát, proč zrovna tohle se děje tady. Tak. Potom máme nějaké PR-ové metriky a ty jsou jako super cool, všichni je chtějí po nás. Ale už jako ze svých podstaty jsou vlastně nepřesný. Musíme je nějak jako odhadovat. Já tomu jako trochu na sázku říkám jako PR metriky. Třeba jako počet ujetých kilometrů, jak to tady zaznělo, tak v roce 2017 už to bude pro nás mnohem pohodlnější, přesnější, protože to budeme přesně vidět, že tam máme tu GPS a budeme prostě vidět, kolik se najelo. Do té doby tak my víme, odkud kam se jelo, což ale některé ty výlety jsou, že si to počíte na jednom místě a na tom samém místě to vrátíte, protože si uděláte kolečko, takže vlastně vy jste jako fakticky najeli 1 metr, což je třeba chyba jako té GPS a to není zrovna jako nic vlastně jako zajímavá informace pro vás, jako když vám třeba děláme statistiky a říkáme hurray, najel si 1 metr. No. Každopádně v tom roce 2017 už to bude přesnější. To je, jak my jsme se z toho trochu jako vylhávali v uvozovkách, nebo snažili jsme se udělat to nejlepší, co jsme mohli, že jsme použili těch přibližně 15% výpůjček, které byly přesně měřený a tím pádem my máme tu přesnou vlastně trasu a řešili jsme poměr té
vzdálenosti vzdušný od té vzdálenosti reálný a tím tím poměrem jsme si řekli, OK, tak jako by oko ten sem poměr bude stejný na všechny ty výpučky, takže z toho důvodu my jsme byli vlastně schopni potom říkat, přibližně by ta tvoje vlastně, jako ten trip mohl být takhle jako veliký, takže z toho máme třeba, že 2,4 je náš jako průměrný výlet na rekova v roce 2016. Tak ušetřený CO2 je vlastně přepočítaný z té vzdálenosti podle nějaký metriky CICO2, nějaká OPS. Ušetřený čas uživatelům je taková metrika, na kterou bychom se rádi zaměřili, že třeba vlastně je to takový jako konstrukt, že kdyby ten uživatel použil jiný druh dopravy, třeba MHDčko, tak by mu to trvalo díl, protože tam musí čekat na té zastávce, protože třeba zrovna byla noc, když on jel, a na tom kole je to fakt jako rychlejší. Typicky jako nejrychlejší kolo jako dopravní prostředek, opravdu jako nejrychlejší ze těch všech, tak je prostě v centru města, kde ty zastávky třeba nejsou tak úplně optimálně a vy opravdu jedete door to door. To je vlastně výhoda toho našeho systému, že nemá úplně ty pevní stanice, takže vy ho můžete relativně parkovat hodně blízko toho místu, kam prostě chcete vystoupit. Tak, tohle jsou všechno, tak byly ty metriky, které byly ty hodně jako provozní a vlastně docela jako jednoduchý pro nás jako dostávat. A jestli se pamatujete, jak jsem tam říkal, ty tři vrstvy, tak to byla ta vlastně nejspodnější vrstva, jako ta provozní. Potom máme nějakou tu jako střední vrstvu a to je nějaká jako Ashoka, toho se přizvaný zrovna SAS Ashoky, ono tomu říká jako metriky výsledku. A je to samozřejmě jako fuzzy, jo? Je to prostě něco, co se tak jako trošku hůř měří. Ale vlastně to, co to měří, nebo co se tady jako snaží měřit, tak je jako co se změnilo v tom světě na základě té naší aktivity. To znamená, co třeba předtím nebylo a co teďka jako je. A je to třeba i jako na rovinu něco, co my teďka začínáme teprve objevovat a nějak se o tom jako začínáme přemýšlet a bavit. Takže v případě Reco, tak třeba jako by to mohla být počet cyklistů ve městě. Jo, že jako předtím, než Rekola třeba byli tady jako v Brně, tak to byl jako nějaký počet a díky nám, že tady jako jsme snížili ten prach té cyklistiky, tak najednou začíná víc lidí jezdit. Víc lidí, máme na to takový jako super statistiky ze světa, že třeba když ten uživatel si to kolo vyzkouší, tak já myslím, že to je snad 70% lidí, tak je jako překvapená jako velmi příjemně, že je to lepší, než to očekávali předtím. Že je to lepší, než měli to očekávání, než na to kolo nasedli. Takže vlastně už jenom tím, že je tam nějaký člověk, který si třeba jednorázově vyzkouší rekolo a zjistí najednou, hele, ono je to fakt jako docela rychlý a třeba si pořídí vlastní kolo, tak vlastně pro nás je to jako dobrý. To, o co nám tady jde, nebo mě konkrétně tady jde, tak je opravdu o ten veřejný prostor a o to, že jako skrz tu cyklistiku taky, tak bychom s ním něco mohli dělat. Je samozřejmě otázka, jak tohle s tou měřit. Jak jsem říkal, je to trošku fuzzy, takže třeba to můžeme nějaký čítače, který můžeme nějak jako si stavit vlastní. Tak další věc, jasně, počet dopravních spojení realizovaných pomocí cyklistiky. Jo. Tak to je vlastně k tomu nějak jako trošku podobný, je tady nějaký počet cyklistů, ale kolik je vlastně celkem v tom dopravním koláči, tak to se dá taky nějak jako měřit. Počet nových cyklopatření a zrychlení jízdy výstavby. Jo. Takový jako prostě fuzzy metriky, dá se to možná podle 106 nějak jako zjistit a tak dále. No, anyway, to se mimochodem docela jako zajímavý a co by mohlo být i pro vás možná zajímavý, jakým způsobem jako měřit takovéhle věci, možná vás to jako podiví, to jsou Google Trends. Nevím, jestli to znáte, je to hrozně jako jednoduchý, třeba dá se tam měřit, když se tam hodíte torrent versus Netflix, jo? Tak jakože torrent jde teďka dolů a Netflix jde nahoru, to znamená třeba tam si řeknete, hej, jako, díky tomu, že je tady Netflix, tak ty lidi ani nemusí si stahovat ty torrenty, protože to není tak pohodlný, že jo? A na tom Netflixu to vlastně je, takže to je jako úplně báje. Konkrétně já jsem tady řešil u Recola versus bike sharing, takže no vlastně ten bike sharing v rámci za posledních 5 let v České republice, v momentě, kdy my jsme jako do toho vlastně trošku jako přišli, tak po jako nějakém nic, tak najednou v tom roce 2013 nás to začíná trochu kopírovat a potom vlastně už ta úroveň toho tak je prostě o něco jako vejš. Takže no vlastně trošku z toho sobecky si říkáme, že jsme pomohli České republice k tomu vůbec tady mluvit o nějakém bike sharingu, když jsme ten první bike sharing. Tak jo. A v neposlední řadě tak jsou tady v té třetí úrovni, jako ty vlastně jako nejvíc fazy, to nejvíc trošku jako sociální z prstů nebo jako snažení se toho nějak jako vydedukovat, co možná jako nejopravdivější, tak je metriky dopadu.
A metriky dopadu podle Ashoky, tak jsou prostě, jak se změnilo fungování a přemýšlení lidí o nějakých jako věcech, o té tematice. Jo? To znamená, vlastně je to nějaká celospolečenská změna. V těch předtím metrikách, tak to bylo prostě třeba věc, jako OK, ve městě se nejezdilo, teďka se jako jezdí, ale ještě pořád to není změnění toho mindsetu. A v těch metrikách dopadu, tak to je vlastně změnění toho jako mindsetu. A teďka jako to opravdu je trochu jako věštění z křišťálové koule, nebo jako to je něco, co teďka nejvíc jako i u nás trochu hledáme. Takže vnímání kola jako dopravního prostředku. To je třeba něco, co opravdu, myslím si, že zrovna jako v Praze určitě a v Brně si myslím taky, tak je, že typický cyklista, když někomu na ulici řeknete jako popište mi cyklistu, tak vám řekne, že to je chlap, že mu je třeba 30, že se jde vysportovat, že jo, nabitej těma jako endorfinama a všema těma s těma věcma, na té svý ultralehké silničce. A to, co my se s tím vlastně snažíme dělat, s tím vlastně mindsetem, tak je změnit, jakože ano, tohle se taky může být cyklista, ale že cyklista taky může být dáma v kostýmku 40 let, která zrovna jede do práce na kole, protože to je to nejrychlejší dopravní prostředek, který v té době mohla jako zvládnout, který mohla si vybrat z té celé jako palety a všech těch dopravních prostředků, navíc jako jede na krásném vzduchu, osvěží se, dojede, nemusí do toho moc dupat, že jo, protože ten cyklista tam se chce jako vypotit, ale dáma v kostýmku se tam chce dopravit, aniž by se jako zadechala. Takže prostě to kolo může být opravdu vnímaný jako dopravní prostředek a v některých městech nebo i státech takhle vnímaný je. Typicky jako Německo, ale i v České republice, tak je to, jsou to Pardubice, Uherský Hradiště a tak dále, tak tam opravdu jako ta cyklistika je vnímaná trošku jiným způsobem. A případně další věc, o který my se snažíme, tak je o nějaký tolerance mezi automobilisty a cyklisty a chodci. My si myslíme, že vždycky ten silnější tak by měl dát pozor na toho slabšího, to znamená, pokud jsem v tom autě, tak měl dát pozor na ty cyklisty a na ty chodce. Pokud jsem ten cyklista, tak bych taky neměl prasit, měl bych dát pozor na ty chodce. A pokud jsem ten chodec, tak bych ideálně jako měl dávat trošku jako pozor kolem sebe. Jo, že vlastně to nějaký tý toleranci. A co se budem povídat, prostě jako v každé té skupině tak někdo jako prasí. Dostat zajímavé, že někdy jako s oblibou ty lidi, když jsou v té roli automobilista, tak nadávají na ty cyklisty, ale když se stanou těma cyklistama, ty samý lidi, tak zase nadávají na ty automobilisty a tak dále. Že to je prostě jako taky trošku mes. Anyway, takže tolerance. Tahle se byly nějakým způsobem metriky. Máte nějakou rychlou otázku k metrikám, jestli vás to něco napadlo? Potom, když budou otázky jako později, že jo? My jsme tady v České republice, kde otázky jako se moc nekladou, je mi to jako taky jasný. Taky jsem byl na té druhé straně jako v těch lavicích a jako moc jsem nic se neptal. Anyway, takže další taková jako rychlá část. Tak jsou ty experimenty. My opravdu v těch rekolech tak jsme zaměření na ty experimenty jako hodně moc, až se za mě z toho kolegové dělají srandu, protože prostě jako vždycky někdo mě řekne nějaký nápad, mohli bychom dělat tohle, a já říkám, výborný nápad, zapiš to tady do experimentu, udělej to v malým a potom uvidím. Jako když chce nějaký jako názor po mně, jako hele, jako, co tohle, jako, a co tohle, a já říkám, já nevím, no tak to vyzkouším, uvidím. Takže já si myslím, že ten Lean je na tom úplně jako postavený, na té validaci, neustálý validaci těch nějakých hypotéz, které máme jako v hlavě, tím světem. To je to nejlepší, co s tím můžeme udělat. Jako. Pokud nemáte křišťálovou kouli, já ji teda jsem nikde nesehnal, takže ne, já musím mít tím hard way, že to prostě jako vyzkouším. Možná jsou ty jednodušší případy, způsoby, já ji jako nemám. Konkrétně, abychom se na to jako podívali, tak tohle jsou nějaké jako experimenty, které jsme měli v rámci Recall. Zase důležitý tak je prostě fail fast, jo? To říká Facebook a já se toho hodně jako snažím držet. Prostě co nejdřív a co v nejmenším, jako v tom línu se říká minimum viable product. To je prostě nějaký produkt, nějaká věc, která je jako tak minimální, ale už řeší tu potřebu. To znamená, jako už teda má nějakou tu přidanou hodnotu pro ty lidi, ale nejsou tam žádný jako feature navíc, je prostě hrozně osekaná a tím pádem třeba má i velmi konkrétní, hodně jasnou cílovou skupinu.
A ty experimenty jsou vlastně k tomu hodně podobné. To znamená, my máme nějakou představu, nějakou ideu, třeba jeden z těch experimentů, co jsme měli, není tady napsaný, protože tohle jsou někdy jako z kraje 2016, bylo, že hele, super nápad, co takhle, kdyby nám členství prodávali na kavárnách, jo? Prostě, hele, tam pije to kafe, že jo, ten hipster, to je ta naše cílová skupina, co máme v hlavě, a řekne si, někde tam uvidí třeba nějaký jako plagát, a řekne si, hele, jako přijď na tady na kavárnu, jako na Rekole, a on si řekne, jo, celý život jsem tohle chtěl a konečně to můžu mít. A nakoupí si to, že jo. A úplně nám drhne ruce. Tak to byla ta jako naivní možná hypotéza. A když jsme ji zvalidovali, takže jsme udělali experiment, udělali jsme ho v malém, udělali jsme ho ve dvou kavárnách, vlastně nic skoro nás nestalo, stalo nás nějakou jako webovku, nějaký plakátek, hrozně jako jednoduchý. Potom ten experiment je prostě, jak minimálně uděláte to, abyste si zvalidovali ty největší rizika nebo prostě nějakou tu drobnou věc v tom vašem business plánu, v tom nějakém posunutí. No a tak jsme zjistili, že vlastně na ten web tak skoro nikdo moc nepřišel a že si to jako vůbec nikdo nekoupil. Takže my jsme si řekli, OK, tohle to úplně možná nebude ta nejlepší věc. V rámci Prahy, ještě teďka ten experiment běží v ostatních městech, možná když jste byli u těch Ocásků, anebo v Atlasu tuším, tak ten plakát tam taky máme, takže jako i tady v Brně máme svoje experimenty. Tak jo, to znamená fail fast, snažíme se to prototypovat, jo? To je prostě to, hele, vlastně nic nevíme, vyzkoušíme si to v malým, a mimochodem je to myslím i dobrý, když třeba teďka spolupracujeme s firmama, tak taky ta spolupráce vychází z nějaký jako malinký, experimentální, jako třeba měsíce, kdy si řekneme, hele, ta firma o tom nic neví, jak by to třeba v té firmě mohlo fungovat. Mluvím teďka o tom, že zkusíme nabídnout těm zaměstnancům té firmy, že třeba budou jezdit na těch kolech. My o tom vlastně nic v té konkrétní firmě nevíme, máme nějakou hypotézu, že to nějak bude fungovat. Pojďme si to vyzkoušet teď třeba na 2 měsíce a uvidíme. A jsou nějaký, co je důležitý, tak je, že já nevím, jestli tady máme tady nějaký laserový ukazovátko? Asi nemáme. Nemám. Tak já vám to budu tady navigovat. Je tady cena a potom vedle toho jsou očekávané metriky, pokud se nepletu. Já nevím moc, jak je to tam vidět. Je tam trošku vidět? Jo, tak nějak. Tak prostě v té ceně, tak někdy je to cena prostě nějaký jako Mendeju, někdy je to cena nějaký třeba, že něco přímo musíme zaplatit, jo. Vždycky to má nějakou cenu, je jako čas, tak má prostě cenu. Já si myslím, že to má tu nejvyšší cenu, jako, jo. Všechno si můžu koupit, čas jako svůj čas těžko můžu koupit. Maximálně můžu vlastně koupit čas někoho cizího, to, že ho zaplatím a dám práci. Tomu se říká delegování. V Rekolech říkáme delegate or die. A snažíme se hodně delegovat, ale nakonec vždycky někdo tu práci musí udělat. Tak, očekávané metriky, jo? To je vlastně to, že se snažíme, a ne všude to tam teda asi je, ale snažíme se prostě tam jako říct, dobře, tohle je ta metrika a takhle jako změříme a to je to číslo. My máme tu hypotézu a to je to naprosto klíčové u těch experimentů. Říct si, kolik konkrétně bude to číslo a jak ho změřím. A jako tady, když to říkám typicky novým kolegům v Rekolech, tak oni jako říkají, no ale já nevím, kolik to bude. A já, no o tom to je, ty to prostě odhadneš a se budeš mýlit a ten experiment tak ti jako dopadne, že OK, ten se nezvalidoval, anebo se nebudeš mýlit, ale jako zvalidoval se. Takže jako řekni si, za kolik budeš spokojený, kolik vlastně chceš, aby to jako bylo, a kolik si myslíš, že je jako reálný. A vlastně je to v nějaký korelaci třeba k té ceně typicky. To znamená, pokud nás to jako něco bude stát, tak aby bylo reálný, že se to vlastně jako zaplatí z těch, jako, že to bude dostatečně úspěšný a to, aby se to zaplatil. Protože můžete si třeba říct, hele, tak tady já vlastně nedokážu zaplatit takovouhle sumu, tak můžu vyzkoušet vymyslet ještě od papíru. To je na tom to jako další geniální věc. Že? Já to vymýšlím tady na Excelovou tabulku a řeknu si, hele, tohle se uděláme trošku jako jinak, protože mě to tady účetně prostě vlastně nevychází. Takže si řeknu, udělám to menší, tím pádem budu mít jako menší vstupy a ty výstupy třeba nebudou o tolik menší, takže mi to jako vyjde a bude to úžasný. Takže ty metriky, proto jsem se jich tolik jako předtím zmiňoval. A potom tam máme nějaký od kdy do kdy to děláme a případně, že jsme to opravdu reálně udělali. Tak můžeme se na to třeba podívat trošku jako konkrétně, třeba jsme měli nějaký jako jeden svět, kde jsme dělali, že přímo měli nějaký levnější členství, lidi, kteří šli na jeden svět. A
v rámci toho si to mohli prostě jako nakoupit a zjistili jsme, že to tak úplně jako nefunguje. Takže teďka třeba víme, že s jedním světem můžeme jako nějak spolupracovat, ale zrovna na něčem jiným, abychom udělali tu chybu někde jinde. Jo? Nemusíme ji opakovat zase tady na tohle. Ale zase, co třeba jako fungovalo hrozně super, tak byly košťata na čarodky a to je, že jsme nakoupili, já nevím, kolik to tady mám, prostě za pár stovek, tak jsme nakoupili košťata, nevím, jestli jste to zaregistrovali, bylo to i v Brně v nějakém počtu. Dali jsme růžový košťata, že jsme je natřeli, byli v aplikaci, opustili jsme je na čarodky a mohli jste si je půjčit a jako odletět, že jo, tam, kam normálně se lítá. Taky jsme dali, protože jsme byli pokrokoví, tak jsme je dali přímo na ty kola, takže i vy jste měli jako tu štangli prostě a jeli jste a měli jste za sebou tu koši a bylo to, vypadalo to úplně úžasně. Takže já jsem se taky proletěl takhle na tom koštěti jako reálně. Teďka mimochodem jako v zimě, nevím jestli jste zachytili, my jsme dělali rekluzáky, protože že jo, jde nám o ten veřejný prostor, o tu dopravu, takže jsme měli, zaprý jsme měli saně, ty už jsme měli z minulého roku a říkali jsme si, my bychom je fakt chtěli vytáhnout a v Praze jednou konečně nasněžilo a říkali jsme si teď nebo nikdy a nakoupili jsme takový ty podprdelníky a dali jsme je na nějakých, já nevím, 4-5 svahů v rámci Prahy. Normálně jsme zase zamkli číselníkovým zámkem a kdokoliv, kdo byl rekolista, mohl tam přijít, vždycky byli jako po dvojicích, takže se mohli přijít s kamarádkou, s kamarádem a prostě se odemknout, sjet si párkrát ten cvach a takhle se jako vyblbnout a zase tam zamknout, říct té aplikaci, že tam zase je a prostě odejít. A vlastně jako jsme si říkali tak jako sranička, ale reálně to byl jeden jako z nejvíc jako postovaných vlastně facebookových příspěvků, který jsme dali s nějakým reachem přes nějakých 60 tisíc lidí, kam se to jako dostalo. To jsme, potom jsme si právě jako říkali, hele, kaštujeme na bike sharing jako, a budeme dělat takovýhle věci, že jo. To je prostě jako ten cost benefit mezi tím jako je mnohem lepší. No. Ale tak jako mezi tím, jako mezi těma zimama, tak ten bike sharing nějak asi budeme s tím dál pokračovat. Tohle je ještě jako dokončení těch experimentů, to znamená ta druhá půlka té tabulky, kde je vidět, kdy jsme to reálně vyhodnotili, kdo byla zodpovědná osoba, ty reální metriky, to znamená to, tohle ta půlka vlastně tak je vyhodnocená teprve v momentě potom. Takže máme nějakou tu ideu a teďka zjistíme, že počet registrovaných třeba nebo na jeden svět, tak je 10, jo, zaplacených 8, na webu 114 unikátních pageů. To znamená, jakoby s tím naším očekáváním, tak se to trošku jako neprotlo. A to je právě to, co jsem jako říkal. A potom jsou tam nějaké jako zhodnocení. Tohle, ono je to vidět tady dole, tak tohle se zrovna jako tabulka Prahy, protože my tím, jak jsme v těch ostatních městech, tak se snažíme vyprototypovávat, vlastně dělat experimenty někde v malým. A v momentě, kdy to jako funguje, tak si řekneme, dobře, tak to můžeme rozšířit na ty další města. Takže my jako nevyhazujeme zbytečně peníze a hlavně tu energii na něco, co nám ten trh, ta realita kolem nás, ten svět, který bude úžasný, to hřiště, tak co nám prostě jako nezvaliduje. Takže my si opravdu hrajeme pravilně na těch x hřištích. Tak a to je ode mě takhle jako všechno. A teďka máme dokonce nějakých asi 10 minut na otázky. Kolega je tady převezme, jestli tady nějaký budou. Já tady jsem měl ještě, já jsem opravdu nevěděl, jak dlouho to bude povídat, tak tady mám, že bychom si mohli projít jako lín. A tohle jsem možná myšlenka na závěr. Jako říká se, že 9 z 10 startupů failne. A já si myslím, že to je o tom se toho prostě nebát. Mimochodem Rekla jsou můj třetí projekt, tuším, a ty dva prostě fakt předtím nevyšly, ještě jako třeba než jsme vůbec dostali den. A byly víc jako různě ajťácký jako, a tak. Takže já si myslím, že to je hodně o tom se to jako nebát a prostě to jako zkoušet, protože to je ta nejlepší škola. Rekla jsou moje jako nejlepší škola, tam jako každý den se učím úplně jako fenomenálně. Martina Hasenblas říkal jako úžasnou věc pro mě, a on říkal, já se snažím udělat jednu chybu denně. A to je pro mě jako hrozně silný, ale nejsem ještě tak dobrý. Já jako udělám jednu chybu týdně a snažím se jako ji jako udělat častěji, a zatím mě to moc nejde. Takže jako Martin fakt vlastně hrozně jako jede dopředu, že jo? Protože prostě jedna chyba jako denně, to je spoustu zkušeností, takže já to mám postupnější. A vlastně to je to, co jsem vám tady celou tu dobu snažil ukázat, že to je opravdu o tom nebát se, zkoušet, nechat se to pořád validovat, zkoušet to v tom malým a postupně něco stavět, co ideálně bude k užitku nám tady všem. Tak, děkuji. Jsou nějaký dotazy?
Tamhle vidím nějaký. A možná dojde mikrofon. Tak ho klidně, možná mikrofon dojde. Tak to klidně. Já jsem se chtěla zeptat, co jste zmiňovala, že jste nějak omezili ty kola bruslí tím krádežím. Jakým způsobem jste omezili, aby tam kola nejezdili? My jsme omezili tu zónu, nebo respektive takhle. V té době, v tom roce 2016, tak Magda, máme jako super custom care, to je jako člověk, který, když třeba něco jako provedete, nebo když si s něčím nevíte rady, tak to je na té druhé straně a je fakt jako boží. Tak ona zatelefonovala všem těm lidem, kteří tam byli, kteří tam jezdili, kteří tam reálně měli ty jako vyvracení těch kol a řekla jim, jako prosím, teďka to nevracejte tady do tohle z toho jako území. Takže jsme dokonce, myslím, tu zónu ani tam jako neměnili. Že se vám jako fyzicky mohla vrátit, ta aplikace by vám to povolila, ale my jsme jenom řekli těm lidem, kteří tam vraceli, jako aby to tam nedělali. Tak to bylo někdy v tom roce 2016, nějak jako v létě, kdy se tam jako hodně kradlo. Ale jinak to, co teďka jako děláme, tak je, že můžeme tu zónu opravdu tam jako vyříznout, to znamená, my dokážeme buď vůbec jako říct, teď jak jsou ty GPSky na těch kolech, že tu výpočku vy tam nedokážete jako uzavřít. Že my vám ji vlastně řekneme, hej kámo, jako omlouváme se, ale opravdu tady to nejde vrátit, zkus to vrátit za roh, kde to jako půjde a ukážeme ti, kde to jako je. A případně jako druhý modul tak je někde třeba jako jinde, že to tam necháme vrátit, ale že to bude stát nějaký peníze, protože my tam třeba jako rovnou pošleme technika, aby to svezl. Takže tohle jsou i nějaké věci, kde se bavíme třeba v Praze z Prahu 1, že oni říkají, hele, my nechceme, aby na Praze 1 se to vracelo úplně takhle volně, takže dáme jenom nějaké lokality, takže tam právě potom řešíme, aby to jako bylo reflektované těm uživatelům. Ještě tamhle. Jo. Já možná ještě pro záznam mě napadá, jako řeknu otázku, aby tam byla. Takže otázka byla, jak je to s financováním vlastně toho projektu. Long story short. To financování tak je, nejvíc je to od těch uživatelů. To znamená tím, že si zaplatíte to jízdný, tím, že si zaplatíte ten tarif. Aktuálně tak je to ještě, že provozovatelem té služby tak je Rekla Bike Sharing SRO, kde máme investment. Máme tam investora Ondřeje Frice, což je člověk, který dal dohromady MOL.cz a opravdu jako fajn chlap, že jsem měl jako radost, že nám to tam jako vyšlo. A díky té investici tak my můžeme mít ten počet těch kol a v takové kvalitě, že my doufáme, že už to se udrží v těch černých číslech skrz ten rozsah té služby. A potom je tam jakoby to B, a to je, že máme nějaký firemní jako klienty, který to nějakým způsobem ať už třeba podporují, anebo to využívají, nebo třeba jsme řešili s KPMG, že pro 1000 vlastně studentů vyše E tak nakoupila vlastně členství. Takže to nám to neplatil študáci, ale platil to KPMG. Takže vlastně jako to financování se snažíme jako hledat z různých stran, různýma jako způsobama, aby to prostě jako vycházelo dohromady, no. A je to v tom rozsahu. A potom děláme ty kulzáky, že jo, chápeš, to je prostě. Tak jo, ještě nějaký dotaz? Tam. Už máme mikrofon dokonce, to je krásný. Tak já to chápu tak, že pokud nemám internet v mobilu a chytrý telefon, tak mám smůlu. Není to tak? To právě mě zajímá, jestli jako to tak nebo není. Hele, my máme, já jsem tady ten graf z toho vyhodil. Máme ještě možná za prvý webový nebo mobilní webový verze moje.rekola.cz a potom máme SMSky. Ty SMSky nejsou úplně pohodlný. My doufáme, že jsou GPSkou, kterou teda fakt jako pevně věříme, že ji do toho 21. jako stihneme v tom rozsahu. Ale už máme prototyp, je to dobrý, jako už. Tak doufáme, že to bude pohodlnější, protože do té doby, to znamená v roce 2016, v momentě, kdy se to vracelo, tak jsem musela napsat tu adresu jako prostě, nevím,
česká něco. Jo? A my jsme to rozpoznávali na tom serveru a teď je třeba právě ta SMS-ka se rozpoznala trošku někam jinam, takže to ten uživatel musel hledat. A my doufáme, a to je něco, co teďka musíme ještě doprototypovat a možná to budeme řešit už v momentě, kdy ty kola budou venku, že bude stačit v těch kolech, ta GPSka bude na začátku jenom v Praze Brně. Takže bude stačit jenom napsat jako vrátit, jako půjčit je to jednoduchý, že to prostě napíšete půjčit kód toho kola stejně jako v té mobilní aplikaci. Případně tam je ještě možnost jako napsat najít a tu moji polohu, aby mě to řeklo, kde jsou ty nejbližší kola. Oni vám to řekne, v jaký vzdálenosti od vás, na jaký ulici to kolo je. Ale to vracení je vlastně takový hodně jako problematický. Takže by stačilo napsat jenom vrátit a nic jako dalšího, protože my budeme vědět, kde to je. A potom máme ještě jednu vychytávku, kterou určitě nestihneme 21., ale chceme ji spustit v roce 2017, a to je automatický vracení kola, který si jako uživatel může zapnout na té aplikaci, protože to má trošku nějaký jako zase downside. A to je, pokud se to kolo nebude pohybovat třeba déle než 15 minut, takže bychom ho automaticky vrátili, protože budeme předpokládat, že je vlastně vrácený, že je zamknutý a jenom pošleme tu SMSku nebo push notifikaci podle toho, odkud ta výpůjčka byla vedena, že jsme to vlastně udělali. A jako vycházíme nejenom z toho, že to bude potom pohodlnější pro ty SMSkaře, což mimochodem bylo 7% výpůjček v tom roce 2016, tak šlo z SMSek. Ale že to bude pohodlnější i pro ty ostatní uživatele, protože naprostá většina těch dlouhých výpůjček, kdy jsme potom dělali analýzu anebo jsme se těch lidí ptali, tak byla kvůli tomu, že ten uživatel si to prostě zapomněl vrátit. Takže my, jako teďka sice on by nám, ta první výpůjčka je to také za hodinu a potom, když to, ten uživatel to má díl, tak se mu načítá ta cena, takže ne, jako sice on nám platí víc, ale jako my na tom nechceme jako vydělávat na úkor toho uživatele, že my prostě chceme, aby uživatelé byli spokojení. Takže proto jednak mu teď už budeme posílat push notifikaci nějakých 10 minut před koncem té první hodiny, jako kámo, pokud chceš dál jezdit v pohodě, ale můžeš si to teďka vrátit a nebudeš platit nic navíc. A případně právě díky tomu, že to bude automatické vracení, tak tohle se bude ještě taky vyřešené. Tak jo, ještě nějaká dotaz. Jo, spolupráce s městy, jak nás podporuje město. No, to samozřejmě hrozně záleží. Jsme v 5 městech a je to jako různý. Typicky třeba v Praze, tak tam je, tam se vlastně město, respektive potom skrz dopravní podnik, tak vypsalo soutěžní dialog na bike sharing a ty kvalifikační kritéria, soutěžní dialog je o tom, že přímo zadavatel říká, hele, já o tom tématu nic nevím, tak já tady pozvu ty lidi a ty lidi se potom nějak vlastně řeknou, jak by měl dobře vypadat ten systém a potom někdo z těch lidí tak to vlastně vyhraje. A ty kvalifikační kritéria byla tak nastavený, že třeba my jsme se tam vůbec ani nemohli jako přihlásit a jako být přizvaný k tomu stolu. A typicky je, že třeba tam byly jako, že jste museli mít ajťáka, který ten ajťák má zkušenost se stavu bike sharingu pro 300 kol, jako, což je úplně jako nonsense. Jako ajťák má mít zkušenost IT, ale ten provozovatel má mít zkušenost jako vlastně. No. Tak jsme na to podali námitku nám dopravní podnik jako řekl, že ne, tak jsme šli na ÚOHS, kde jsme podali prostě proti tomu jako odvolání a ÚOHS nakonec tak řekl, že máme pravdu a zrušil ten tender, ale dopravní podnik se proti tomu ještě odvolal, takže teď je to v rozkladu takzvaně. Uhasu. Takže zrovna jako s Prahou je to takový jako diskutabilní, jaká tam vlastně ta spolupráce jako je. Na druhou stranu třeba jako s Brnem, tak vlastně jako řešíme a to je jeden z důvodů, proč jsem teďka tady jako fyzicky, protože se tady snažíme jako bavit s různýma jednak firmama, třeba jako s městem, jestli nenajdeme nějaký konsenzus toho, jak by to mohlo jako fungovat. Takže to je teďka jako vyjednání, když to jakoby skrnu. Vím, že jako na Olomouci, tak je to vlastně dosa jako blízký vztah, že tam se to jako řeší přes nějaký ty cyklokomise a tak dále, Český Budějovice taky. Takže jako opravdu to jako záleží a třeba v Českých Budějovicích se i nějak jako tam řeší skrz nějaký jako turismus, že je tam tuším nějaký grant podaný na jako cykloturismus a tak dále. Takže jako různě to se řeší různě. No. Jasně, klasický dotaz. Proč jsou ty kola růžový? Ten projekt vznikl, nebo máme jako málo času, takže long story short, je tam nějaká historická konotace a ty růžový kola jsou méně kradený, jako z nějakého minulého projektu. Chcete slyšet ten příběh, nebo chcete jako chodit?
Jo, příběh jsem to slyšel, dobře. Jistý kluk v té době řešil automat v Praze, taková nevládka, která jako řeší taky ten urbanismus, tak jsem mu jako pořád kradli kola. Jo? V momentě, kdy jsem mu kradl 9. kolo, během asi já nevím kolika, jako 2 let nebo chvíli, prostě pár let, tak se na to prostě naštval a řekl jako, no tak jako, co s tím mám dělat. A natřel si ho na růžu, to je jedno kolo. A to bylo prostě před asi 10 lety. A od té doby mám pořád to jedno růžový kolo. A řekl si, aha, ono to jde docela jednoduše. A udělal projekt růžový kola. A vlastně natíral a pomáhal natírat ty kola na růžovo, aby se vlastně méně kradly. A opravdu tohle je ta historická konotace, která tam je. Potom celý ten projekt Rekola tak je inspirovaný suchdolskýma kolama na růžovo, kde vlastně kluci vypustili pár kol, ani je nezamkli, jenom je natře na růžovo. To jim fungovalo dobře první 2 dny, potom se našel nějaký chytrolín a naházal to ve stráně. Ale to jim zase získalo nějakou mediální publicitu a díky tomu udělali druhou várku těch 7 kol a zamkli tím číselníkovým zámkem a na kartičce si jako viděla, kde ten kolo číslo 5, tak jaký má tu kombinaci. A já jsem se právě s těmi klukama potkal, v roce 2013, mě se to hrozně líbilo a říkal jsem jim, hele, já vám chci jako pomoct, já tady chci ten malý sharing. A jak to může jako pomoct? A tak jsme se o tom začali bavit, mě napadla ta idea přes tu aplikaci a oni potom říkali, hele, to je jako super nápad, ale pro nás je to moc velký, tak to jako dělej a my budeme dál dělat ten soudom. A to se vlastně začalo jako Rekola. Ale teďka se zjišťujeme, že jako ty kole, když je máme teď natřený jako profesionálně, protože jsou prostě nedané jako vleku, tak především už je to nějaký náš jako brand. A vlastně ta největší přidaná hodnota tak je, že ty kola jsou hodně dobře vidět na té ulici. To znamená, ty ani nemusí se dívat do té aplikace, ale jako na první pohled vidíš, ale to se je Rekolo a já se můžu půjčit. Takže vlastně to má nějaký ten marketingový jako přesah, který jsme ale na začátku netušili. Na začátku to opravdu bylo takhle jako nevím. Tak jo, já vám moc děkuju.